Časové znamení ohlásilo 6 hodin. Dnes je 28. dubna 1988. Stanice Hvězda vysílá zprávy. Na ruzínské letiště dnes přicestovala vládní delegace Korejské lidově demokratické republiky. Na letišti ji přivítali soudruzi Bohuslav Chňoupek, Antonín Kapek, Josef Korčák, Josef Kempný, Rudolf Rohlíček, Josef Haman, Antonín Himmel, Jaroslav Generál, Jaromír Johannes, Vasil Bilak, Petr Colotka, Josef Lenárt, Miloš Jakeš, Milan Václavík, Alois Indra, Marie Kabrhelová a další straničtí a vládní představitelé. Kam pak je mě? Já jdu do práce. No a průkačku máš? Nemám. Tak buď ti vyndej. Co kdo na místku čet? Buď vyndej průkačku, nebo se otočet do práce jinam. Já tady mám dělat v údržbě a dneska poprvé. No, tak ukaž ten čanč. No jo, jméno tady nemáš. Alois Maňas, potátu. No, tak to máš kliku. Pač tady se jde zapojit celá údržba do procesu. Je, dětku, dneska čumíš jak Himmler před tebe vraždu. No, tady mám pro vás dvě nový neunavený ruce. No, nestáru denníku. Tak. No, já jsem nějaký pechán, jo. Říkaj mi Jarda, jsem tvůj mistr, jo. Jo. A tohle jsou kucí, hele, tohle je Fonda Maxa. Čest soudruhu. No, on je komunista, ale jinak fairway kluk. Tohle Jirka Nikola, naše spojka, hele, ten je buď neviditelný, ale on má úžasný nohy, hele, páč ho, ještě nikdo nečepnul s pivem, no. No a tohle je naše černá ovce údržby, Arpády Meter. Jo, on je černý jak bota, člověče, ten nikdy nic nedělá. Zeptej se, Sváně, co bych chtěl dělat. Co bys chtěl dělat? Ne, já bych chtěl dělat zahradnickou hadicí. Bych ležel a ještě by mě tahal. No jinak, jako, s ním se o politice nebav, jo, ale páč toho Maxa jednou a ty jeho rudý bratři, ale zašijou, že z černá ještě víc. Panové, kecalo by se kecalo, ale za chvíli je tady čeště třináčka i s Janisem. No, tak tohle je vratný závada, jo, to prasák první kategorie, ale. Janis, to je náš šerif, jo, teda ředitel, jo. Mimochodem, vyzná se v autákách? Trochu. No, ale víš, že čeště třináčka je jednoválec. Jak to? No, páč se mě vždycky válí jenom jeden. Ticho, potichu, všechno má uši, někdo to řekne a už je malér a pro každýho dost. Hrdinu jsou plný krchovy. No, tohle je náš hrdina, ale ten má furt ty svý monterky vzadu hnědý strachy. No, hele, mis fabrika a úseková více mis Rozárka. Ne, ta by mohla z mostu kojit Hastrman. Houpiho, vy si ale nesete, Rozárko, radost pohledět. Mimochodem, víte, co je nejhezčí na nahý ženský? Ne, nevím. Nahý chlap. Vy kam si je takhle po ránu? No, hele, my si stavíme v poledne, Rozáru, nadar. No. Můžu se na něco, pane Jardo, zeptat, mistře? Já tomu moc nerozumím. Já vám to vysvětlím, ale nejspíš na osobném vypovědě. Vám asi není líto těch minulých promis, obraze. No ne, no, my tady jako tady je nový pracant, no tak mu ukazujem fabriku, no. Abych vám všem neukázal, co dovedu. Pokud to chcete dotáhnout až do mé kanceláře, tak tam vedou jen dvě cesty. Jedna dovnitř a druhá ven. Neboj se, soudruhu řediteli, my to probereme na skupině. V pořádku, nějaká připomenka nebo dotaz zase odraze? Vás jako nového by mohlo něco zajímat. Můžu vám říct tip? Možná mi aspoň soudruhu zlepšíte náladu. Víte, co je na 613 nejhezčí? Nevím. Nahej chléb. Hazardér, blázen, prchám pryč. A on je veselá kopa, no. Máte u mě černý bod, soudruhu. Padejte něco dělat, korva. Co je černý, bude bílý. Bílý bude černý, na dílně se bude moci ze země do prdala.
Ne, ty monterky, to je puch jak od ropuch, ty vole, to je smrata, když se odkope sélka. No, to, tak tohle to je dílna, no, ale není to teda nic extra, jo. A stejně tady furt nebudeš, no. Ale. Co jsi vůbec dělal předtím? Já jsem dělal krmiče v zoo. No, to je čistá práce, ne, kromě těch hoven, teda když vemu, že takový slon denně vypustí víc než já za týden, no. A co, nějaký malér, jo, nebo co? Že prej jsem byl moc pomalej. No, jak to? No, ráno přijdu, jdu krmit, odevřu kleč a frnk, frnk, obě želvy zdrhly. Ne, to ti moc nešlo, ty vole. Jsi snídal něco? Ne, nesnídal. No, tak si dáme pivo, ne? Kdo si dá ještě? Tekutý chléb v pariátke. Ne, já si dám dneska taky patý už. Já radši ne. Lítám z maléru do maléru, když se ožerete a já to odnesu. Vždycky je to tak, už od školy. No, oni ho totiž vyrazili z vejšky, víš. Ale proč, proč? Zasedli si u zkoušek. Dali by 3 otázky. První otázka, kolik padlo lidí za první světové války? Ježíš, to bylo lehký, já řekl 10 milionů. Ve druhé otázce, kolik zahřvalo lidí ve druhé světové válce, a já hned řekl, že 100 milionů. Už jsem viděl diplom, když ten profesor povídá, dobře Nikola, dobře, tak nám je vymenujte. Ne, to by snad vyrost i ten pášlík. No, tak to chodí, no. Tadyhle třeba na 0,2 viděli. Dělali za války 2 bráchové, jo. Jeden ten byl bolševík a druhý fašou, jo. No, a. A po válce oba dělali u jednoho punku, rozumíš, pilovali, jo, a ten fašun byl najednou ředitel, jo. Tak ten komouš, ten šel za ním jednou a povídá, brej, jak je to možný, čověče? A on na to, no hele, po válce za mnou přišli komunisti, viď, a ptali se, co dělal brácha za války, no, a co jsi jim řekl ty vole? Ne, co Rozárka, Maňas, dobrý dělo, ne? Já nevím. Ne, ta je dobrá, ne, ta není jako moje stará, voj, tady si sedne na židlí, taky ta prdel visí až na zem. No, tak to máš teda, tady si do vany, rozumíš, hrnec vody, jo? A dřepne si do ní, no tak všechna voda vyteče. Moje žena, soudruzi, má krásné modré oči, paňat, no. No, budeť by ne, že? Taky to ostatní je prdel. No, hele, dáme si ještě jednu, ne? Dáme pivíčko a... Hele, Moňasa, co tě teda baví, fotbal? No, vidíš, a komu fandíš, draku? Hlinkovi. No. Ne, ty si ve jménu. Koukám, dívám se a vidím, že tě baví šťourání v nose. No, to teda jo. No, co auták máš nějaký, nebo co? Táta má, trabanta. Ne, ty prý mají dělat se skleněnou střechou, aby bylo vidět na ty kreteny, co si ho koupili. To ne, on jezdí dobře, akorát nám ho včera večer počúrala doga, pes jako velký. To vám za 10 korun umí v Pragokaru, soudruhu. Jenže ona to za sebou i zahrabala. No, to je vypráskná historka, koukám, s tebou bude asi sranda, ne? Hele, když ještě odnaučíme to šťourání v nosi. No, tak to budeš první třída, ale. Když si tím tvým šťouráním člověče ten nos vytaháš, že ho budeš mít jak Arafat. Jo, a víš, proč mají Židi velký rypák, jo? Protože se šťouráš. Ne, protože je vzduch zadarmo. No. Ne, co je s tím světlem, Diliny? No to je jak při náletu, hele. Příště vyplatí v dolarech, ne? Tak a žárovka je v čudu, mladci. Ne, pod mě si nedám dělat nic, jenom chrápat. Ty jsi chytrý, kdo to spraví, když údržba jsme my? My, Maňas, a co žárovku, umíš vyměnit? Ani moc ne, spíš nevím. Dobrá, opravme to v rámci BSP, uzavřeme závazek a opravu splníme na 160%, paňat, no. A bronzové odznaky socialistických brigád nás neminou. Takhle, neříkám, že to umím, ale už soudruh Lenin říkával, učit se,
Ne, víš, co říká soudruh Demeter? Jdi do prdele, jdi do prdele, jdi do prdele. Je, zas ty třídní boje, už dost, na to nemám uši, pojďte to udělat bez hádek a bez politiky. No, hned. Kantýna ještě nefakčí, no tak to šouknem, no. Já tady podržím štafle, Nikola tam vyleze. Ne, já ne, spadnu, zabiju se, rodina se zblázní. No, tak Demeter. Ne, Demeter si dá cigáru. No, tak já nevím, tak Maxovi to ukládám jako stranický úkol, no, vyměň to. Maňa to pak spustí a když se... Víš, že se vypínače, jo? A kdyby něco, pomůžete mi, soudruzi? Ne, to víš, vole, umíte dát první pomoc komunistovi? Ne. Ne, to je dobře. No, co tam vysí za drát? Modrý. No, jak ho spojí s červeným a proklimuj to čokoládou k žlutýmu, ne? Máš to? Nemohu dotáhnout svorku. Ne, tak to heftně hřebíkem, ne, ale štítím. Vsi jo v pariátky, gotovo. Ne, to je govado, ty vole. No, fertík, maňáš nahoď to. Autentiky, našpaníky, Maxa letí z elektriky a ze štafy. No, ale už to byl kantýny, ty vole. Počkej, zavři mu hubu, ty vole, on je v šoku, jo, v električkem se. Vychádila, nábyli kaťuše, na vysoký, nábyli krutoj. Vychádila, nábyli kaťuše. Nic nespravoval Buchar, ty vole, mohl být klid od něj, ten je blbý jak brýhnu. No, ale počkej, Maňa, zahoď to, ty vole, nech ho bejt, ty vole, klačkem se odstranil, spadlý dráty, vole, ne spadlý Maxovi. Chyť mě pod křídlem a jdem na kafe, vole. Já to říkal, ještě nám přišel atentát na bolševika, nebo kontrarevoluci, ježišmarja. Brato, co bys mě berega? No, ty vole. Rozárko, jde nám pět kafí, čtyři rumy a velkou vodku, hele, pro Maxu. No, toho to vzalo, čověče. Ještě mu hořej monterky na záde. Ježiš, nečum, uhas to, Kriste, pane, to je malér. No, neboj se, vole, dělej věčnej, vole, jako ta jejich strana. Ne, ty vole, to včera spad uslab do rukle autobus, vole, plnej bolševíku. A všichni, vole, všichni na mraky, jo. Přijela vejška, stal tam takovej děda, brčel jak želva. Ne, ten policajt se ho ptá, co pak, vy jste tam někoho měl? A ten dědek, ne, oni měli pět míst volné. A to jim ten autobus ujel. Ne, to je dilina, ty vole. Či to jsou noviny? No jak čti a nemel, vole. Je, tady píšou, že vláda jede do Francie, haha. To si určitě předělaj jména, třeba Deštrohouk nebo Dehus. No, tak to Bilak tuto vě nikam nejde, vole. Co? Ne, víš, jaký je rozdíl mezi Bilakem a Sandokanem? Nevím. Ne, Sandokan je tygr z Bompracenu a Bilak je kokot ze Šarisu. No, včera jsem si bavil s bratrancem, on dělal faktu o lítách v televizi. No, co, jako režiseristu, jo, nebo? Ne, on tam nosí kafe. No a včera točili na hradě něco o Husakovi a prý... Co od rána děla, jo? Tak prý nejdřív čura. Ne, tak to já taky, bo, to prý nic nevíš. No pak prý kaká, bo. No tak to já taky nejde. Ne a pak prý vstává. No tak kde s tím kafem úplně, s tím rumem, když se nám tady Maxa úplně zjančí, bo. Rožárko! No tak ty panáky nesou, ale kávička asi nebude, nejde mi plyn. Ne, rudej bratr utah kohouty. Ježíš, nech toho nemel, Maxa je v šoku, ale třeba si bude pamatovat, co slyšel. A nešlo by to spravit? Nemusí to jít, ne? Ale pojďte, zrychtujem to, není. Maňa, spadlu tamhle za lednici a zavři ten uzávěr, vidíš ho? Ten modrý nebo ten červený? Modrý, ne? Plyn je vždycky modrý, jo? Modrý. Ten je modrý. Hele, Maxa na modrá, ty vole. Dej sem tu vodku, dělej. Hotovo. No, tak jedem. Hasák, kleště, baterku, šponku do vlasu, štípačky, kousnout celému, kladivo,
Když už tady smrčuje. Tak už vím, čím to je, ty vole. Plyn je zavřený a přesto furt čičí. Hele, Demeter, zvedni se a helfni mi, šoupnu ten sporák dál. Ne, teď jsem si zrovna lehnul, ne. No, tak si lehč, vole, dívej, já tady nic nevidím vůbec. Já ti posvítím. No, to já nevím, jestli sirky jsou zrovna... Hurá, za rodinu, na šturm, za Stalina, hurá! Dobře, což to zavřel za kohout, vole? Plyn je modrý, ne, když hoří, vole. Tohle je studená voda. Co z tohohle bude, žalář, žalář, a pro všechny, i pro Rozhárku. Proč, jako, ta nic neudělala, ne? Mně ta bomba je rozervala hadry a má dudy venku. Já vám půjčím montérky. Co je to tady, kurva, za bordel? Sodroze, města byste plnili, jak morovate? Slekáte tady, sodrožko? Ničíte socialistický majetek a ani netušíte, že zítra, den před 1. majem, nás čeká významná stranická a vládní návštěva. Sodroh Maxa, takový straník, se tady valil, jako žrali prasa, kantina jak po imperialistickém naletu, u brany stojí Demeter v bicykl, tam si dejte stranu, než delegace projede. Mně to je dobrý, já ho mám zamčení. No, můžete tady mi do rychtiku, no. Okna se zaskle jako víc, porák se sundá ze stropu a vypůl jedem na stěnku, ať tak nějak, no. No tak ale já tu štolita do prdala. Dobrý, jo, nezdán Vindu. A útežba, ještě si včera mankli, co? Hele, potřebuji namazat panty u dveře, jak to tady vrže. My vám to přijdem mázno. No, to bych je, zítra sloužím celý den na chodníku, ne? No, jsi dětku nějak chytrý, poradný člověče, ale raději si na šprty hlášení, až přijdou ti moci páni. Ne, nebo s tebou zatočí jako ze Slánský. Už zase a hned ráno, to se odpoledne nedočkáme, všechny nás čeká předsezený vzduch přes mříže. No, pojďte v pambu, Rozhárku, jo, nevíte náhodou, co to je? A co? Když se to strká dovnitř, je to tvrdý a suchý, a když ven, tak je to mokrý a měkký. Je to bytkové, je takový prasáce. No nic, no, je to žvětačka. Kam dovnitř? Kam, do prdele si strčilky. Neměla půjč? No, já nevím proč. Hele, neměl půjč, co ještě nevíš? Čemu je třeba tohle? No, to je šoubovák, člověče. A na co? Na co, ještě uraní v nosetí. Ne, to je ve jméno jak jaký. Poslední bitva vzplála. Dejme se, nic jsem neslyšel. A to jen proto, že si dnes podám ruku se členy UV. To je památný den, paňatno. No, hele, tu včera nabili zuňák. No, tak na hlavák, no. Přijel bratranec, rozumíš, vede mašin fíra, jo. A lokomotivu let celou od vodvu bylí, jo. A já mu poudám, hele, kde jsi s tím jezdil, člověče? A on, jo, představ si. Včera si to asi 150 kiláků v hodině, rozumíš? A utřebový na kolejích jaké, šele? Co bys udělal na mým místě? A já mu říkám, co bych mu udělal v té rychlosti, víš? Asi bych ho normálně přijel. A on povídá, no vidíš, a ten blb mi utěk do pole. To už soudruzi hraničí s pučem, abych si soudruzi neřekl, že vás zničím. Náš aktiv si z rozvraceči výrady, paňatno, i na UV máme, přátelé. Ještě neblbni, hele jo. Hele, bacha, už je tady. Debatujte, abychom se rozsešli na osobnou mluvu povědy. A nebo v mé kanceláři, tam vedou jenom dvě cesty. Jedna dovnitř a druhá ven. A u vás, soudruhu Maxo, mě to mrzí dvojnásob. Vy se vysloveně koledujete o vyškrtnutě. Mazejte všichni, zařezávat, ať neuděláme ostudu delegace. A přijede taky jakýž? Zajímalo se druh generálně tajemník Jakáš. A v té lokomotivě
mokrý, co se strká. No ne, no, my už jdeme, on je takový lidovější. Dělejte, už je to tady, fabrika je popšancovaná, neunikne ani myš. A 613 už stojí u kantýny a Jany se tam láme v pase. Kam teď, kam teď? Pozor, pozor. Všichni zaměstnanci provozu 01, 02, 03, slévárny a údržby nechce ve 13 hodin zhromáždí v závodní jídelně. Členové strany o 30 minut dříve. Konec hlášení. Dobrý, jo, nepřeřekl se nějak nebo. No vod, pašli. Ne, až za půl hodiny, ty červeňáčku. Ty tam na tebe nejsou zvědáví. My stranici, na rozdíl od vás, čili Povlu, jsme si rovni. Naše je moc v této socialistické zemi a ne vaše. Nevím, proč by mě soudruh Jakeš neviděl rád dříve. Ale komsomolci, buďte bdělí, ať není ostuda, ať si všimnou soudruzi z UV, že jsme údržba uvědoměla. Ní, tak už tak ti dža, a bacha, ať nezabloudíš. Ní, proč by bloudil, ní, ty tady jsi ználi. Ní, to je strašně nebezpečný, rozumíš, to víte, jak zabloudil Brežně v lese? Nevíme. Ní, tak ho hledali, rozumíš, potkali zajíce, a pro jestli neviděli Brežněva. Prejženě, pak zase líška, takže prej taky nic neviděla, ale že si mají zeptat medvěda, jo, že nějak má rodi, že už týden sere medaily. Dobře, vtipkujte, ale potichu, já dám taky jeden k dobru, ale nikde ani můk, nikde, ticho, já bych to stejně zapřel. No jo, určitě, tak povídej něco. Umírá starý cikán, neber to osobně, ale každý ho to čeká. No dobře, děli. No a místo faráře si pozve předsedu KSČ a že chce do strany a ten bolševik se ptá, Ježíš, proč, proč? Svobodný jak vítr, celý život děláš na svým a teď najednou do strany. A cikán říká, já si zase říkám, když má někdo umřít, ať je to komunista. Ale ticho, tichoučko, nechte si to pro sebe. No, ale ty počasíčko májový dneska, člověče. Fabrika plná bolševiků, ale hele, dneska by došlo se mi zdá, jo? Dneska by mohl jít. Hele, je čas, pojďte, to nepoděláme. To by bylo zlé. Víš, že po nás jde Janis, jak slepice po flusu. No, od soudruzi. Já tady mám tu čest přivítat stranickou delegaci v čele se soudruhem generálním tajemníkem UVKSČ Milošem Jakešem. Potlesk pro něj! No a předám slovo soudruhu Janisovi. Sešli jsme se u příležitosti zítřejších slav svatku pracujících a sice 1. maje. Náš společný podnik bude jedním z prvních na čele provodu. Věřím, že se zítřejší oslava hluboko zareje svou atmosférou do vašich srdce a že tento den budete mít dlouho ve své paměti. No, nezapomeneme. Vždy připraven. Někdo, kdyby tě hlíš. Půjte jak. Někdy smrdí plitu. No a nyní otvírám diskuse se soudruhem Jakešem. Takže veškerá připomenka a dotazy přímo vedle mne. A nebudete se soudruzi být i kritičtí, prosím? Já tady prostě, soudruži, dítej zkrátka, přidávám řád prostě Klementa Gottwalda za tu tak nějak vynikající práci, co jsme prostě dokázali společně tady v závodě. Potlesk. Já vás taky vítám za všichni. Ní, mluv za sebe, Dilínu. No a tady ona, máte malou kytičku. Jo, a je hezká. To je Rozárka. Ní, hele, jaký okukuje kozí. Takže prosím, do zkaza. Vy jste tý lokomotivě uté. Já prostě nevím, a co jde, soudruhu, ale utíkají některý prostě, zrácové. Ať si jdou, ať prostě my je nedržíme. Všude je chleba dvou prostě těch hůrkách.
ale jiný kraj, prostě jiný chleba tak nějak. A taky potom i jiný kůrky samo sebou. Děkuju. No, další dotaz. Nastavte se, prosím. Nebudu jít na záchod. Prostě já si myslím, že proč ne? Plán splníme, ani zrno nazmar prostě, ale soudruzi, důležitý není jenom to mikro, ale i to makro prostě. Ne, já si z ní snad půjdu dojít. Vydrž, brachu, vydrž, jinak to dopadne zlé. Jany se už mračí. Další dotaz. No, nám třeba tadyhle včera, jo, tadyhle včera nám třeba řekla kantýna, jo. No a mě by zajímalo, jestli můžeme za peníze fabriky přestavět novou, jako jo. Já bych furt smrdí plyn víc a víc, víc. Soudruzi, ta přestavba to není jednoduchý proces. Není. A málo kdo tomu rozumí prostě. No, tak to má rejt zase. Jo, ještě bychom mohli tady rozdárit si koupit nový plotny. No, mohli prostě, mohli. Ale je nahoře mínění dát si pozor, aby jsme pak nezůstali prostě jako kůl v plotně, tak nějak. No, to ne, já jenom ptám, že to je smrčoče. Ono totiž, my to podpoříme, UV to schválí a lidi mlčejí. To mi to jedna. Páč ne, my, ale lisi to žádá. A ne, prostě. Prostě magnum. No, magnum, čeče. Ale ten kohout včera, ty jsi pak odbíral, nebo? Ne. No, já že tady prostě jak ten plyn cítím, ví. Tak soudruzi, ptejte se, tady soudruh vám hlavu neutrhne. No, Rozárko? Já bych teda chtěla říct, že jsem tady na nádobí úplně sama, no. No. Prostě přebírám salámy, chlebíčky a pak mi přijde pekař Nichle, který neví, kde mu hlava stojí. No a prostě vyvářet a teď musím do školky, že jo, kde mám holku, no včera mi... Já vám prostě rozumím, že jo. Ono venku někdo prostě přijde o 5 minut později a vyhodí ho. U nás je to jinak, že u nás je to takový klidánko, pijánko, plážo, plážo, jo, ne, prostě, ale ono dojde na tyhle prostě mesiáše prostě. Žádný z nás nemá takový platy. Další? Soudruhu, otevře to dveře, nějak to co v ten plen. Ne, můžeš se jí přivlíknout, už jsem se podoj. Proč? Chtěl ten cikán být komunista a umřel. No já prostě nic o cikánech nezlím, že? Ale prostě lidi by si měli uvědomit, že vždycky to byla naše komunistická vláda. Komunistická. Byla, je a bude. No a tady máte soudru chlebičky, zákusek a kafíčko. Je, kafíčko prostě. A ke kafíčku cigárko? Samo sebou prosím, já vám přepolím. Ježiši prostě! Ura! Da zdravstvuje krásné armie! Udržba, kurva! Hele, tu je paráme všichni pryč. No, ale dneska je pěkně, člověče, dneska by to šlo zase. Dneska by mohli jít. Nikdo zase. No, ne, no, já když byl malý, rozumíš, čapart, víte, tak mi táta říkával, že jednoho krásného dne půjdu komunistí do prdele. Je, první máj lásky čas, všude plno fýzlů a on zase reje. Hele, Maňa, co to máš za červenou kuličku v noze? To není kulička, to je ten šroubová. Jsi z presa, čeče, vyndej to. Umej ho a pojď dělat, ale za chvíli tady Janis a ten nám včerejšek jen tak nezapomene. Hele, ty vole, já o hovně hovno na patě. Máte černý bot na úvaz, odraze, a u mě dva. Bez si koledete o pohovor na osobném, u vypovědi, anebo dokonce v mé kanceláře. Tam vedou jenom dvě cesty. Jedna... Jedna a jedna jsou... Co je to za vytvor? No ne, no, my jsme to včera zmrvili, noci jsme svoukli na dnešek do průvodu alegorický vůz, no. To je alegonická multikára. Rád bych upozornil na ty skvělé symboly komunismu a na heslo leninské učení do našich knihoven. Vidíte, jak se umíte i blisknout. Budeme ozdobou dnešního provodu. No tak honem na nadvoře a zařadit se na čelo.
Mám z vás radost, bando. A nyní promluví soudruh prezident doktor Gustav Husák. Vážené soudružky, vážené soudruhovia, milí spoluobčané, vítám vás u příležitosti svatku práce 1. maje. Tento den budete všichni nadělávat, prepočte, oslavovat v robote doma. Nie, a v putici. Áno, aj tam. Ty ho nemůžeš slyšet, jo, nebo... Tak on pendrek vidí, ale zase třeba dobře slyší. Nerušte jim, bajs. Já cítím, ale velký kolosální. Kolosální výsledky našeho hospodářstva. Vom fakt slyší. Nech žije a skvete naša socialistická republika. Nech žije a skvete komunistická strana ČSSR. Nech žije a skvete pracující lid tejto krajiny. Nech žije a skvete naša socialistická republika. Nie, vám furt měli to sami, jo. Není divu, ty včera nasrali jakýž. Jak to? Mě se ptali, jak keši, co jako, a on, že prý Husák kvůli chodí po nadvoří a tahá za sebou dřevěnou kačenku. No a ti z televize říkali, no jo, je starý kár, už na to má nárok, ne? A jak keš, no jo, ale ona je moje. Hej, Maxam, odfajfkuj si mě, jo, já mizím, hele, mám noční, přijde mi do vratnice vnuk z večeři. Nechtějte jít se mnou, Rožárko? Vy si fakt nedáte pokoj. Vy jak jste starý, tak jste prase. Hele, Maňas, nechtěl bych to má vátko vyndat z toho nosu, co? Nechtěl. Radši ven s ním, někdo to uvidí a veme to jako provokaci. Navíc za sebou táhneme ruskou vlajku už od fabriky. Nic nevím, neslyším, mávám mávátkem a jsem takhle malinký. No, člověče, hele, ty si krajecky povolili, kdo to přidělával? No. No a nebylo ti divný, že do plechový sajtny nejdou zapíchnout špendlíky? Ne, dva jsem zapíchnul. No vod, ničivo. Dáme hřebíky, vruty, připevníme tu standardu fortelněji. No, ale kladivo, hřebík, au, další. Tak, je tam na furt, čověče. Je, vlajka drží, ale písmena ti popadaly. No, to má nic přidělá, ne? Přistane se aspoň vrta v nosi. Kriste, pane, má vátko v nose. Není takovej malér, ale on má na konci srpa kladivo. A každý jedný dírce, mě je zlé. Hrgo, vyjde to z toho hebla, ty prase. Když mu to nejde, ono se to zaseklo. Ne, Demeter, podrž mu ten ovar, já mu s tím čuknu. Au! Lékař, je tu někde lékař, teče krev. Já ho když tak rozdýchám. Hele, sestřičky ze Sanopsu, děvčata, rychle, tady ten mladý má natržený frňák, hele, hezky si ten čuchometr zrychtoval, čověče. Rybiáte, průvodce pohnul ke strojům. Prdele, to je, no hele, drcni do mě. No, dobrý. Ženy naše pracovnice věrně slouží republice, hurá! Vítáme lidové milice Prahy 5. Hurá! Závěry 17. sjezdu KSČ splníme. Hurá! Sovětský svaz, bratr nejvěrnější. Hurá! Vítáme pracující závodu 01 a jejich alegorický vůz. Hurá! A jejich heslo Leninské učení do našich hoven. Co to řekl, čeče? A co všichni vyjrál? No vodu poutali jsme pozornost, paňat, no. Ne, jestli je netrkli ty písmenka, co ulítli.
Kriste, pane, dupni na to a nezastavuj. Máme tam nápis učení do hoven. Ježiši, tak hrajte prostě, seberte je. Držte se všichni, já to strhnu do letenského tunelu. Ne, přitáhni ho tím mávatkem, už nás dobíhá. Není to obrněný transportér? Ne, to je multikárny. Myslím před námi. Do prdele. Ach, jsme v tribuně, to vidím na madrace u zdi. Jménem zákona neodporujte, jste začeni. Už nás obkličují. To je slušný malér, panětno. No, teď máme na triku celou státní bezpečnost. Je, jak jsi poznal? No, to by není divný, jo, že jdou po nás žižkovský ženy s obuchama a s kulometama. Takže panáčkové, vetřeli jste se do prvmájového průvodu s heslem hanabici mlenické učení a ve vzniklém zmatku jste se pokusili o atentát na soudra prezidenta. Vzhledem ke skutečnostem a k vytrvalému zapírání je to důvodné podezření vaší spolupráce ze zahraniční rozvědkou, z čehož pro mě vyplývá, že vás všechny čeká špagát. Všechny říkám proto, že jsme odhalili dalšího člena vaší diverzní skupiny. Služba! Jehle, maňa, tak co frňák mladý? Je, on si tím mávatkem ještě vyrazil dva zuby. Ne, to mi udělal tenhle kolohnat. Vaše jediná šance je teď okamžitě začít pěkně zpívat. Pec nám spadlo, pec nám spadlo. Tak znova. Která tajná zahraniční centrála vás řídí? Jak která? No ne, já jsem řídil, ne. Abych to nenaspal do toho pancéřáku, tak jsem to strhnul, no a strychnul jsem o tribunu. To je trošku divný, ne, že zrovna tam, kde stálo celé UV. No tam taky nikdo jiný nestál, že? A ještě chvilku provoku, jak se srovnám, ty. A metody na to mám pěkný, hele. Neškolil bych Tuma. Je, a je to tady, ježišmarja. Mě, sukáme, zdyk ti říkáme pravdu. Komu tykáš, ty, opice? Je, ty jsi černý, já jsem černý, co si budem dělat pak hárnu, ne? Malatci, tady jde o omyl, paňatno. Nemluv rusky, mluv americký, špione. Co vám říká, když se řekne CIA? Já ti dám taky hádanku, jo? No, tak do toho. Hele, je to na zdi. Když to leze nahoru, tak to má 5 nohou. Když dolů, tak 3 nohy. 1 ruku. Je to modrý a píská to. Co je to? Hele, tak co já nevím. Tak nám to řekně, co to je. Já taky nevím. Služba, už na to nemám nervy, ale já bych je musel utřískat a oni by nic neřekli. Odveďte je do celé. Já to viděl, já to tušil, já jsem to i říkal. Teď už určitě mydlej provazí, všichni se zhoupne. A nebojte tě, jsme nic neudělali, řekli jsme pravdu. Jo, Hus taky říkal pravdu, ale... Dneska se učíš, jak hrdně vlítnu na hranici. Pravda vítězí.
Máte pravdu, že pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí. Hele, my jsme tu sami, čeče, Natár, já jsem nějaký Jarda. Těšíme, Václav. No, co ti přišli, čověče? Dizent. Jaký materiál je okradený? Nebo? Ne, politika, že? No, my zrovna tak, čověče, nám přišli atentát zase. Ne, ještě přišli nos v Tomajerce, natržený. Je, a ten nestebák mu ještě vyrazil dva zuby. Jak ho potkám, tak udělám břitvu žíží a hlava na tři půlky. Jo, ale mě tak napadlo, že celý ČKD je bez údržby, hele. To si řídě na triko neveme, hele. Tam bude jedna žárovka a fabrika stojí. Jestli má něco v hlavě, tak nás musí vytáhne. Příteli, pokud vás někdo vytáhne ze spáchu STB, že pak jenom STBák. Kdokoliv, hlavně pryč. Ne, jestli se dostali k jaké šovi, že sedíme, tak nám ještě přilepší za tu rozsykanou kantínu. Aspoň 10 let. Ne, ten má jinou starosti, čověče. Prej dostal od UV Ludku. Za co? Ale prej se nechal ostříhat na Havla. Veselé. Pecha, Maňas, Nikola, Demeter, Maxa, vystupte. Dveře se zavírají, příští stanice. Pošle mě, pánové. No, nezdar, čau, drž se. Hele, jestli nás pustí, jak se přimluvíme, aby tě pustili taky. Malotci, to je náš soudruh ředitel. No, nevíš, co říkal Venca. Jestli nás někdo vytáhne, tak jenom je z téma. To bych do něj neřekl. Ticho, nebo jdeme zpátky do díry. Tak co by živli kremlony, korva? Dáte už konečně pokoj, nebo chcete sotat? Ne, zkrát to. Ti vole radši než tengruj, nebo meli. No ne, za osevu, chceme ven, že jo. Máte spoustu práce. Musíte dát do pořádku to rozsekanou jedlnu. Ale bacha. Jeden malér a jedete zpátky. Teď všichni fofr nastupte do mého auta, jasné? Jo. Služba, otevřet. Rozkaz, odru majore. Tyhle, tak... Buď je ten bachař, ty vole, úplně blbej. A nebo je nás tady pěkná šajba. Co to je šajba? Je pěkná svíně. Tak kam to bude, soudru řediteli? A to je nás procházka do fabriky všechna. Je, aby procházka, tak hodím ze skály. No, ale ono na něj taky dojde, hlavně jsme venku. Jedeme. No ještě vám můžu poradit, Rožárko, tak na dovolenou jediný na Krym, hele. Jídla, pití, co hrdlo radši. Všechno školu zadarmo. Ale jděte, pane Vrátné, já tam byla loni se sousedkou a hlad jsem měla ještě týden, co jsem přijela. K pití jenom hnusný piva a všechno jenom za marky a za dolary. A to je divný, když jste tam byla. A s Čedokem. No, tak já tam byl s Darmachtem. Jste hněd, hele, ředitel jedeme. No, hrdne, já nečám, hele. Šafra, to je celá útežba. Každá jato, kluci zlatý. No, těpě, zetku, jak je? Ježiš, hele, Lajzík, Maňa, co ti to udělali? Pojď sem, já ti to pofoukám a dám ti pusu. Je, tak ty volí zlá jak Bernardi. Bacha na ní, hele, stará 100 dolarů, chytne, tak ji neuhasí. Zlatý ČKD, zlatý, už jsem viděl všechno černě. Já nejsem gruzin. Sice jsem nic neřekl, ale celou dobu by bylo jasné, že nás strana neopustí. Vy se neoháněte stranou, Maxa. Strana vás včera vyloučila. Jste jenom blbý bezpartejní. Dost řeči a mazete něco dělat, kurva. No, tak jdem. Jardo, hele, něco se děje, čeče. Já jsem včera španěl do kina a dostali jsme na příkopech takovýho plaváka, rozumíš, od ní dělá. Praha plná fízlu, hele, něco je v luftě. No, já mám taky novinu, hele, seděli jsme s nějakým Vencou, rozumíš? A ten říkal, že jestli nás někdo vytáhne z lochu, tak jedině fízl, hele, jo, Esteban. No a říte, má u nich majora, ty vole. Je forca. No to je mi novina teda, to mi oznámí už půl roku, hele. Ještě, že má kryčí jméno Básník, šmejt. On ten známý totiž, je plukovník, rozumíš? Hele, tak jde, Maňas dneska musí projít s vářeckým rychlokurzem, rozumíš? Musíme se najít svařit celou jídelnu, stoly, židle a tak dále, že? Já to sám vařit nebudu, nevím, to je dost nebezpečný dělat to tu jenom delší dobu.
No, jako ten svářeč, ale z 0-1, ten už toho hicuje. Jak hicuje? Je teplý. Ano, to je pravda. Jak jsem plnil ten závazek, dělal jsem přes časy a načapal jsem ho ve sprše s tím svářečem z 0-2, paňat, no. Šermovali se těma. Jo, dobrý, jasný, já. A ten z 0-1 se předklonil a říká, mě už to nebaví, zapíchni mě. A to je jedno, fůle. Ty krávo, tady to vypadá, člověče, ta kantýna. No, je to tu rozbito jak Dukla. No nic, no, zajdem do Radotína pro cement a dáme tě do kupy, no. Je, ty dilino, ten nikde neseženeš, cement. Já ho znám jího, rozumíš, jenom jsem mu na Vánoce tvrdý sparty a hajzl papír. Hele, tak nasedat, dřepíte všichni? Jo, no tak pojedem. Doufám, že tu naši opraskanou multikáru neuvidějí policajti. Moment, já ještě sundám ty zbylá písmena, aby se bolševici nezbláznili. Najednou, nejdřív plnou hubu marxismu, již s nimi nemám nic společného, jsem bezpartijní, paňatno. No je, dobrý, jedem, pojďte. Člověče, ale že nám vyšlo počasíčko, co? Byste na tý sajtě zmezli, hele, bych vás v Radotíně musel vysypat. Hele, ty zvěře. Taky zvěře. No ty srky, celý stádo, koukej. Já musím řídit, nebo to asi někam pošlu. Je, hele, tamhle ta srnka táhne i vozejček s nějakým dětkem. Hele, nemají nějaký srnky i sedla náhodou, co? Hele, maj. Jo, nejsme náhodou v chuchli tady, náhodou, takhle. Jo, chuchle, není to chuchle. Je, to víš, že jo, chuchli. Jo, tak čum na srnky, jo, to je úty, to je. Ale zítra tě to pustí, tě. To budeš mít v palici jenom ten autogen. Zavřete mu někde tu kušnu, nebo tam ani nedojedem. Ale až bude volno, jo, tak tě vemu do Ruzině na velký plechový síkorky. A Rožárka, jestli pak jíte, Rožárko, jaký je rozdíl mezi krásnou inteligentní blondinkou a sněžným mužem, co? No, tak to nevím. No, tak sněžnýho muže už to tam někdo viděl. A udržba v plně šíle. Já jsem včera viděl srnky. Daj ta dětku, ani ho neposlouchej, nebo jí fláknu rovně. Přidej, maňas, necourej se, bude dneška budeš vařit autogenem jak Vitana. Hele, Jardo, nechci někdo vás koupit zájezd do Kanady za 8 000. A kdy je návrat? Je, blbce, neberu. No, tak je dobrý fór, hele, aspoň jsi zlepšil náladu, no. Já jsi včera stará hnula žlučí, ty vole. A čo, nějaký keči, jo, nebo? No, ale předevčírem přijdu domů, rozumíš? A ona, Jaro, nesvítí mi žárovka v kuchyni, udělej to. Jak já, jak vůl, že jo, říkám, nejdřív teda, že to půjdu udělat. No a pak se mi nechtělo, že jo, jak říkám, hele, jsem nějaký elektrikář. Si z nějakýho zavolej, ne? No nic, a přijdu druhý den, rozumíš, a ona zase, hele, člověče, pračka mi nějak nejde, můžeš mi to spravit, Jaro? On říká, hele, jsem nějaký opravář na pračky, si nějakýho zavolej, rozumíš. A přijdu třetí den a ona, hele, já člověče, já tohle nemůžu nakrájet to maso vůbec, no nakraje mi to. Říká, hele, to je nějaký kuchař, si nějakýho zavolej, furt. No ale přijdu, víc, a najednou žárovka svítí, rozumíš, pračka jede naplno, maso nakrájený. Já říkám, co jsi jako někoho zavolala, jo? A ona, no ne, no, byl tady soused, víš, by to všechno udělal, a jako je hodnej. A já říkám, kolik jsi mu za to dala? A ona, no tak on nechtěl prachy, víš, on říká, ale tak abych se s ním buď vyspala, nebo abych mu zaspívala, no. Já říkám, no doufám, že jsi zpívala, čověče. A ona, no jsem já nějaká zpěvačka? No, tak to je hezky, čověče. Hele, to já včera zeleniny, říkám. Kolik pa stojí kilo těch rajských? To víš, ale tak půl roku jsem je neviděl na krámu, i? Jsem si chtěl zobnout. A ona prej 65 korun kilo. Já pám, tak si ty rajský za 65 strčte i s toho liskou do prdele. A ona, to nemůžu, tam už mám ty okurky za 95. A nic, nebudu zdržovat. Čoče, Demeter, přitáhni flašky. Maxa. Dones tak 3 židle, 2 stoly a ty rozsykaný pěkný, z kantýny, rozumíš?
Nikola, přestaň se klepat strachy. Jak si mám neklepat, Maňa s autogen, to je jako kojenec a atomová bomba. Blbá kombinace, moc špatná. Lojzo, co je nejdůležitější, jo? A na co si musíš dávat bacha, je. Za A. Brýle, musíš mít furt na oči. Za B. Žádná mastrita na ventily a flašky. Za C. Flašky musíš mít 3 metry od místa, kde vaříš, jo? Takhle, jo? No. A teď to nejhlavnější. Hele, musíš hlídat, aby ti plamen nešly hnu zpátky a nevletěl do flašek. To bychom nestěli ani utíkat, jo? Je, ani prdnu. Já už jsem si prdnul. Je, ty prasáku, já myslím, že někomu rupla hlava. A vybral jsem ty nejvíce zdemolované. No, ty jsou pěkný, to si aspoň mákneš. Dobrý, ale tak pust trochu kyslík. Tak, teď acetylen. No, a škrtni teďko. Tak, a ty si to seřiť. Ne, hodinky, vole, plamen si seřiť. Tak, teď vem drát. No, vidíš, a už vaříš. No, to nic není. No, pojďte, přineste sem další stoly a židle. Je, bo přivařil opěradlo na stůl. To je kár. Jo, tak žádný učený z nebe nespadne. Jak to jde? Dobře. A kde máš brejle? Asi v šuplíku s metrem. Proč v šuplíku s metrem? Já jsem měřil, jestli mám flašky 3 metry od plamen. Ježíš, a proč to měřil? Proč? No, radši jsem to změřil, protože mi to zhaslo. Jak to? No asi, jak jsem byl pouštět víc ty ventily. Já puštěl jsem víc, nebo? Ale protože ty kohouty šly stuha, až na to špatně, tak jsem je máznul vazelinou. No, to je dobrý, no. A dobrý teďko už, jo? Jo, akorát ten plamínek zase zmizel. No to je jedno, asi jsou prázdný flašky. No, asi jo, protože hrozně hučej. Počkej, nešlehlo ti to náhodou malinko dovnitř? No, asi jo. Dnes je 20. listopadu 89. Stanice Hvězda vysílá zprávy. Předseda městského výboru Komunistické strany Československa dnes odsoudil drobné demonstrace v centru Prahy, při nichž reakční přisluhovači imperialismu a americké zpravodajské služby CIA požadují dodržování lidských práv a svobodu slova. Kde jinde se dbá o lidská práva více než v naší socialistické zemi, řekl Miroslav Štěpán. Demonstrace byla pokojně rozpuštěna a byl obnoven klidný provoz na Václavském náměstí. Jo, hovno pokojně rozpuštěná, ale bráchu tam fízlové zrychtovali, jak svině pytel šrtu. Už aby se to otočilo. Aha, Rožárka. Rožárko! Dneska jim měli pustit kluky u držbářky z nemocnice. A teď už je taky na čase po půl roce. No, jenom aby se všem doštali, ale aby je cestou nezřezali policajti. To teď je na denním pořádku. Ajte, Alkarle, co pajdáš ti? Žíli, jo, nebo? Jo, žíli, nebo, já mám měli to přes celý záda, ale jdu ti vodičkovou vytočenej, plivu do rukávu a říkám si jen tak pro sebe, jo, ale puj, maso není, puj, citrány nejsou. A jednou ti fízlové, hele, zatáhli mě do průjezdu, tam mě zřezali jak hada, jo, a prej, dej si bacha, za tohle se dřív střílelo. Tvoji patrony nejsou, ale, hele, koho to nevidím, marodí! No nazdar, dětku, ty jsi sešel za ten půl rok, ty vypadáš jak týden po smrti. Jedík taky pamatuje Tyrše, když trojčil na hrazdy. Ale jste utekli hrobníkovi z lopaty, čelče. Nejlépe dopadl kolega Maňas. Jak to? No ale jak to řachlo, rozumíš, tak munčelek nebo co, chytil se ty kyslíkový flašky.
9krát obletěl čekáry a pak si pohodově přistál, že si míš na nároží. Jo, jenom se hubou na bulldoze. Jo, no, jsme asi byli zasypaný tou sutí, víš. Od dneška si budu všechno vařit sám, i kdybych měl být všech teplých velitel. A co ředitel, co zapomněl nebo furt zuří? A těm mají jiný starosti. Denně chodí na UV, trošku se jim to hroutí, šmejdu. Aby ne, když se nejvěrnějších soudruhů zbavují. Dobře jim tak, paňatko. No jo, no, my na to koukali v televizi, jsme to viděli, jak to řachlo, ale. A viděli jsme tam toho Venců, ale z kriminálu. Něco čet tadyhle lidem dole na můstku, no. Tak ho přece pustili, kluka jednou. Je, já jsem sice černý, ale jak vidím tu černou 613, tak se mi plaší břitva v kapsi. Jo, no, ale bacha, bašný to je. Tak co vy, darečkové korva? Dnesky jste se vylažili, povalili, na prdeli chmazali, tak těma prdelema rychle hnete, pač máte mraky práce. Ježiš, nebuďte na ně takové, kdy tadyhle Lojzík chudák leží půl roku v nemocnici, tadyhle má jizvu na čele, pojď sem, já ti to pofoukám. Nechcete mi ho dát radši do kantýny, já na to sama nestačím, já to stejně blbě stíhám. No to je napad, aspoň mám korva na zboře fabriko. No, neboj, ale... Tak tam jdi, my za tebou budeme chodit na sekanou. Je a na 3 písmenka. To meleš. Nerůmně. Tak rozchod, ať se kola točí do prdala. Tak prosím. A ryby 15 lámů, dvě husky a aratony. Ano. A ty vole, 15 deka, ne? 15 šišek. Jak to mám vědět, tak to řeknu, ne? Co pak čtu myšlenky? To není roztomilej. Já když ho viděla poprvé z dálky, tak jsem si myslela, to je takový hloupej trouba. Ale když přišel blíž, tak jsem zjistila, že je to úplně tak. To je pravda, ne? A proto se mi tak líbí, viď, Lajzíku? Já nevím. Teď to říkám. Další. Je, pojď tak se vne, pane čert, já byl hodnej. Jaký čert, to je Martina, je skubánec z motorárny. To me pinga, co říkáš? Promiňte, vy jste fakt z Kuby? Jo, já fakt z Kuba. No, hezky opálený, co si dáte? Jedno řízek a rohlík. 15 korun, prosím. Hele, on to jí rukama, když jsem mu dával příbor. Měl ruce odvíjetýho voleje. Ale to neměl by umytý, to se ti zdá, on je takový celý. Hele, Martinez, tady je zvykem, že si do pravý ruky vemeš nůž a do levý vidličku. Ty jsi chytrák a do která ruka mám chytit ten řízek. To je Kuba, tak mi říkala máma. Další. Dej mi kliku tlačenku tmavou, jo. Co na mě mžouráš? Ty máš karedej zánět spojivý. Ne, no to je zase jen Nguyen Dong, nebo tak nějak nám. My mu říkáme Fanda prostě, ale je z Vietnamu. Aha, to jsme tady asi bílá menšina. Jestli přijde Demeter, tak určitě. Hele, víš, až to vy tam přijeli platní pásky? Ne, nevím. Je to líma, to nějak kurvy zasraný. Hele, nebo víš, kolik jich tady u nás je? 100. No ne, přidej. 300. Ne, všichni. No ale někdy jsou dobrý, ne? Hlavně dobře vařej, fakt. Ta jejich vietnamská kuchyně je dobrá. Jaká tobě chutná kuchyně? Závodní hlavně, kuchyně. No, ty asi jinou neznáš, co? Jo, ještě domácí. A trochu francouzskou. Neblbni, jak to? Já jsem byl s tátou ve francouzský restauraci. Táta se v práci opil a vzal mě sebou. No počkej, ne, tam to musí stát hrozný prachy, ne? Já nevím, my jsme žádný neměli. Tata si dal flašku nejdražšího koňaku, já trochu francouzský hořčice. Pak přišel číšník a říká, přejete si platit? A táta, berete taky místo peněz perly? A ten pingl hned, no jistě, samozřejmě. A táta říká, tak mi přines talíř ústřic a drž mi palce. No to je teda bourák fakt. A jak to dopadlo? Já nevím, teda
Já jsem šel domů a tátu odvezla záchytka. Roza, písnický pálky přijeli, pomoz mi to vytáhat. A dneska něco extra. Hele, salám, šiška za 10 korun. Když dáš 10 deka za bůra, tak zisky jsou závratný. Co to je za salám, jak je levnej, ne? Obyčejnej šunkovej, akorát, že ho vozím v té Avii už 4. měsíc. No, tak si k němu místo šunkovej napíše trvanlivej suchej, no, oni to zblajznou. A tady máš ještě zlahude, chlebíčky, ruský vejce, tady ty salámy, ježiš, to je puch. Já to odnesu. Hele, mladý, a tady je v té bydně, tady je naše chlouba, hele. To jsou buřty z úplně nový švýcarský linky, píchni mi. Á, Hrdo, jdi ode mě s tím nožem. Ty tak chceš píchnout nebo ne? Koho to tady máš, Roza? To je Lojza dřevěnej. Ne, na té lizík maňás, bývalý udržbář. Co je na těch buřtech divnýho? Normální buřty, ne? A jo, ale těhle se nedotkla lidská ruka. Ještě, že v písnici nedělá Martinez. To by se jich určitě dotkla. A v obě. Ne, no, tady ani nemůže, rozumíš, ale do té linky si takhle zezadu strčí vůl a zepředu vypadne bůst. A je taky nějaká linka, aby se zezadu strčil bůst a zepředu vypad vůl? No, to je tvoje máma, vod. Ale nechal, on je hodnej. Jo, nech mě, nebo uvidíš. Tak jo, ale tady mi podepíš dodák a ve středu jsem tady zas. Mám tam ještě dvě bedny ostravských klobás, ovšem teda ty jsou starší než já. Ale potřebuji roztlačit, nechceš mi píchnout? Jo, chci. Tak čau, Roza. Do prděle, on mi píchnul zadní gumu. Neměl jsi začínat. Já jsem říkal, nech mě, nebo uvidíš, tak? A máš to. A, ale ode dneška se nedovezl ani chcíplou kočku. Vždyť jsi sežer sám, hazdar. S ním teda zamec s ksindlem. Pojď ke mně, ty šmudlo. Už jsi měl někdy ženskou? Jenom mámu. Ach jo, ale není ti horko, mě teda jo. Si trochu odložím. Zavři to okýnko, stejně už ty 12 pryč. A tam je ten závěs. Co to je tady to? No co, asi prsa, ne? A tohle to? Ježiš, no co, no stehna, ne? A jo, A tohle, to, tady to černý. A pojď se na tě pošeptám. Jo, tak to znám, tak mi říkají kluci na dílně. No, ty jsi fakt sprostej teda, já se radši se oblíknu, no. Z takový hic není teda. Skoro mi až zima. No, protože jsi seděla na těch chlebíčkách a ty byly v lednici. Je, jejda, tadyhle se mi přilepil šunkovej. No co, a stejně to sežeral. To si teda pochutná. Kantina! Kantina! Je zavřeno, debile. Jak to se mnou mluvíte, kurva, hlažete rychle. Ježiš, pro boha, řídě a odevři honem. Bacha, máš na zadku ještě dva humrovy. Dobrý den, prosím. Ještě, že jste odevřeli, jinak byste velatel. Vy jste básník. Odkud to kurva vete? Mám jet z pata samou do kanceláře, až tam čeká celá udržba. Mám pro vás dovažete oko. Tak ahoj, Rozo. Ježiš, snad není milý, no řekněte, no. Malý blbej, ale můj. Soudruze, řešíme velice složité období. Celá strana bojuje s reakcí. A právě teď je nejvíc povzbudě vědomí, že v našem ČKT a ve všech zaměstnancích má strana plnou podporu, kurva. UV musí vědět, že se kdykoliv může obratit na náš podnik a jeho lidové milice. No ne, přece milice nepůjdou proti lidem s bouchačkama, ne? Ale no, nebuďte, kurva, jako malé děti. Nejsme děti. Nejsme děti. Ne, dobře, jsi to řekl, dobře. No ne, já nemyslel vás. Jelikož a protože si na vás vzpomněl soudruh Jakeš, ptal se mě, jak se mají održbaři, kteří vyhodili jídelnu do luftu. No, a aby viděl, že jste solidní chlapy a ne nějaký blbý hovada, budete na hrad vyjadřit naši podporu. Nemám v paží. Tím definitivně smažeme ty vaše malérie. No nebo jdete definitivně za mřiže. Takže si se mnou nehrajte, jo vám? No ale pojďte radši, tě, koukám, že máme hodinu vybranou, co? Blbý, moc špatný, že mě ta kantýna nezasypala.
Já alespoň do očí vyjádřím nesouhlas s vyloučením těch nejlepších soudruhů. Ne, neblbni, ale už taky tam budem jako komár na holý prdeli. Jak chlebíčky na holý prdeli. Kde jsi to slyšel? Já to viděl. No ale když máš takovou fantazii, tak budeš náš mluvčí. Pánové, na hrad. Tě je prsk těch fízlů, člověče. Jeden špatný je rychlejší pohyb a máš v sobě oliva, že tě zvedají řábem. A nestraš furt. A nebo dnes se chce s pískem už od naší vrátnice. Je, tady si asi nevydoj. No, tak snad to vydržím dovnitř, ne? Stát, kam jdete? K Jakešovi. Jsme podniková delegace z ČKD, paňatno. Ano, mám vás tady. Takže prosím, jděte. Prosím, je tady hajzl? Ne, včera letěl do Moskvy. Je, už to začíná. Kristova noha. Čiče, asi už se jaká moc nežere, co? Je, udrž vás, ČKD, prostě. Co mi nesete? Mluv, maňas. Z toho nekouká nic dobrýho. Co? Říkám, nic dobrýho. Nic dobrýho, Jakeši. Ježiši Maria. Ale řekni, že jsme z revolučního hnutí odboru. Jsme z revolučního hnutí odporu, všichni. Je, maňas. Co? Mně seš debil. Cože? Je debil si. Jo, demisi. Jo, a co když ne, prostě? Ježíš, a jdeme všichni ke zdi. Tak a ke zdi? Ježíš, počkat, prostě. Já neříkám, že nedáme demisi. Jo, hned teda, prostě. No ale co kdybychom s tím ještě tak nějak počkali, že jo, nějaký pátek, prostě. Hele, řekni, že jestli počítá s milicema, že my je v ČKD máme připravený taky. A hlavně už nežvaň kraviny. Jo, hlavně už nežvaň kraviny. A jestli počítáš s milicema, my máme v ČKD připravený tanky. Tyhle, už radši drž hubu. Už radši drž hubu. Ano, prostě, jak si přejete, že jo, děkuji vám. Jste dohlídnu, abych podal demisi, že jo, my všichni, tak nějak, že jo, naschlánou. S Bohem. Veď, co tady to je vělo, čeče? Jsme kvůli tobě, které zaplať pánbu zničili socialismus a rozmetali totalitu. Nekřič, hop, nekřič, až se to rozvíjí Janis, tak jedeme štandopéde rovnou do Jáchymova a kupem tam uran do smrti. No hele, teď musíme držet při sobě, no. Hele, když bude jako kor velký dusno, tak řekneme, že jsme tady vůbec nebyli. Tentokrát se mi do práce moc jít nechce. Ne jo, na mě čeká rozárka. No pánové, pánbu s námi a zlí pryč, jdeme do fabriky. Nazdar, dětku. Ty vole, Kubiška z rádia, ty vole, ty jsi pěkně vybavil. Trikoloru, buchoce, strčený karafiát. To až tě Janis uvidí, tak tě dobře zdupe. Ne, už mě viděj. A co? No, trikolor měl aspoň půlmetrovou, cinkal klíčema. Dnes obrázek Havla hřoval Miloši koncimi a všechny zdravil pozdrav pambu. Tak on se to dozvěděl a hrábl mu v palici. Kde pak nehráblo, člověče? Máte jí hned za ním. Chceš vámi ustavit stávkový výbor, že prý 27. má být generální stávka. Jojo, a zakládá ve fabrice OF. Pak nekoukáte na televizi, jak jste zabalil. Hezky nám ředitel otočil. Ale víte co, my se taky otočíme a jdeme někam na pivo, ne? Tak jo, já zajdu pro rozárku. Tak mažej, hejdně se pojádu s vámi. Padli komunisti, no tak to je kus historie, ne? Už se musí pořádně oslavit, ne? Hurá!